Ahoj, ahoj, já vás zdravím u zbrusunové série ze hry Minecraft, kterou všichni znáte, protože Minecraft už je tady dost dlouho a já jsem se rozhodl vytvořit si takovou sérii, natočit si svoje zážitky z toho, jak procházím touhle hrou a právě jsem si řekl, že bych to mohl zkusit pokořit tuhle hru, to znamená dostat se do endu, zabít draka na obtížnost hardcore. To znamená, jednou umřu a hra pro mě končí. Tak, já si tady vytvořím rovnou nový svět, pojmenuju ho Hardcraft. Proč by ne? A zvolím teda tady game mode hardcore, to znamená, že mám difficulty na hard, nemůžu to změnit a nemůžu používat cheaty ani nic takového. Seed nechám volný a rovnou můžu dát create new world. Tak jsme se objevili na téhle z té planině. A tady hnedka u moře, dobře, dobře. Já bych potřeboval hnedka z začátku nějaký dřevo, možná bych nemusel ani tak běhat. Dám si tady nějaký semínka si tady nazbírám. No to snad nemyslíte vážně. Hele, tady je nějaká průrva, tam bych se mohl podívat později, ale stejně bych potřeboval nějaký to dřevo na to základní vybavení, protože přece jenom bez dřeva by to tady úplně nešlo. Já si tady vezmu ty semínka. Hele, už vidím dřevo, tak je to super. Tady ty semena hnedka na nějaký to prvotní jídlo, protože tady bude jídlo hodně potřeba. Tím, že je to hardcore, tak určitě se tady ten můj hunger se nějak nedoplňuje. To znamená, že si potřebuju pořádně hlídat, jak mám kdy hlad. Hele, tady jsou rovnou ovce, já si je tady trošku takhle pozabijím, abych z nich mohl mít vlnu a i maso. A hele, já bych tady potřeboval ještě jednu bílou tu ovci, protože myslím si, že z černé a bílé vlny úplně neudělám postel, kterou bych taky potřeboval, protože potřebuju se přece jenom vyhnout samotné noci co nejvíc, abych přežil. Přece jenom je to hardcore, nechci umřít. No, tam vidím hnedka vzadu nějaký ten portál, což je skvělá zpráva. Tam bych mohl najít nějaký ty věci, jako nějaký prvotní nástroje. Tak, vezmu tady hnedka tenhle dřevo, to je super. Tak, hnedka si to proměním. Dám si tady crafting table, hele, tohle už mám. Vytvořím si pouze krumpáč. Toto si hodím sem. Já to hnedka zkusím. Já si myslím ale, že to úplně fungovat nebude, jak jsem si to myslel. Bohužel. Tebe si vezmu zpátky. Nebo vlastně jsem ho tam mohl nechat, to nevadí. Hele, já tady půjdu dolů, natěžím tady hnedka kamení, ať mám... Tady úplně nenatěžím kamení. No nic, tak se tady trošku zavrtám. Tak, natěžím tady pár šutrů. Z toho si hnedka udělám kamenný nástroje, s tím to bude o dost líp. Udělám si nějakou pec, abych si tam mohl vykutat nějaký hnedka to uhlí, co jsem viděl nahoře. Můžeme se podívat hnedka do té průrvy, protože tam je spoustu oreček. Nějaký to železo, to hnedka si můžu, že jo, vypálit. Paráda. Mám si tady toho kousek. Samozřejmě si musím hlídat i den a noc, jak už jsem říkal. Já úplně nejsem přebojník, teda v tomhle hardcoreu. Nikdy jsem to předtím nehrál, tak je to i trošku jako taková výzva pro mě. Tak, ještě tady tohle a myslím si, že bych mohl tady začít hnedka craftit toto. Tak, udělám si všechny nástroje kamenný. Takhle. A možná i ten meč si vezmu. Tak, tady si to... Takhle. Jak jsem na to zvyklý. Tak, vezmu hnedka tady další strom.
Dřeva není nikdy dost na naše zázemíčko nějaký. Uvidíme ještě, jak moc hezký a jak moc stavět i budu, protože přece jenom u toho stavění se taky dá hnedka umřít. Já se budu snažit, abych nějak zbytečně neriskoval. Tak, spoustu dřeva, to je super. Tak, já se vrátím zpátky na tady tu stranu, jak tady bylo to uhlí, pokud se nepletu. Pokud se nepletu, tak to bylo někde zde. Jo. Tady jsou krávy, ty hnedka sejmu, stejně jako tady ty prasátka. Tak pojď. Jeden druhý, super, spousta masa, to se hodí. Tak. Teďka ty krávu vezmu. Z těch kráv budu mít i nějakou tu kůži. Takže si můžu pak udělat nějaký ten baťůžek, myslím. Že se tam dá vytvořit z tohohle. Tak, ještě jedna. A tam jsou ty ovce. Ty ovce bych taky mohl popravdě nakrájet, z toho tam nějaký to maso taky budu mít. A samozřejmě tu vlnu. Tak. Sluníčko. Kde máme sluníčko? Sluníčko máme tady. A padá... Tak. Dobře. V tom případě bych si mohl pospíšit, protože zatím nemám na tu postel nic. Tak, tady mám 2 železa. Tady mám hnedka nějaký to uhlí. To je super. Tak to tady vytěžím všechno. A kdybych náhodou nesehnal tu poslední vlnu, abych se mohl vyspat, tak samozřejmě se někam zašiju. A aspoň si opeču to maso, co mám. Tak. Dobrý je, že jak neběhám, tak fakt nehladovím. Sice je to takový pomalejší, ale. Tak, všechno si tady vytěžím pořádně. Tak, tohle by mělo být všechno. Já vyběhnu ven, podívám se tady ještě zběžně, jestli tady něco náhodou jsem nenechal, co bych si teoreticky mohl vzít. Tady na to asi kašlu. To potom najdem určitě někde něco lepšího. Tak. V tom případě bych se vydal tam tím směrem, tam kde je ten portál. Tamhle přesně. Tam jde vidět. Tohle si hodím takhle sem. Tak, tady možná ještě nějaký to semínko. Tak, tady si rovnou poberu i toto, to se taky hodí samozřejmě. Tady nějakou tu cukrovou třtinu. No a budu to muset takhle celý oběhnout. Ale tady je ten úl, vosí, ale včelí. No, to vystřihnu. Ale tady je slépka, tady je druhá slépka, pojď sem, neboj se. Tak, druhá. Jedna, druhá, hajdem. Třetí, super. Kdyby tady byla nějaká ta ovce, tak to by se mi líbilo teda o dost víc. To by se mi líbilo víc bílá nebo černá. Je to jedno. No, tady to obejdu. Tady takhle. To, co to je? Jo, to je kopec. To není nic. Jo, ale to je pěkně daleko teda. No, já si tady v tom případě udělám lodičku. Tak. Takhle lodičku, tohle si vezmu zpátky, už se nám začíná stmívat. To se mi ale vůbec nelíbí. Doufám, že na druhé straně aspoň narazím na nějakou tu ovci. Aby se mi doplnila ta poslední vlna na tu postel.
Tak, tady jsou já. Tak, jo, tady musím to vyplout. To mi nedělá žádný problém. Hele, tam je taky něco, vypadá to jako kaktus teda, ale úplně si nejsem jistý. No, super, tady máme tu bednu. Tak. Mending, toto si vezmu. Dobře. Vezmu si... Jo, já jsem si tady pomačkal, takhle. Vezmu si tady všechno. No. Teďka ale je můj hlavní úkol najít tu poslední ovci, protože už se stmívá. A teda nerad bych se tady popral s těma monstrama. Takže já tady budu muset sehnat nějakou tu ovečku. Hele, tady jsou králíčci, to je sice super, ale já potřebuju ovci. Poslední, jednu jedinou ovci. Jo, teď se staví asi na to, na tlouk. Tak, opatrně hezky. Je, dějte se. Krásná polární záře. A myslím si, že už by se každou chvíli tady měli objevovat nějaký ty prašivci. Ty darebáci. Hele, to je kůň. Kurník, ale já potřebuju tu ovci. Tady je kráva, tam je to nepotřebuju. Ale tam už je zombie. Tam už je zombie. Tam už je nějaký ten kostlivec, tam vidím, tamhle. Sakryš, ale... Tyjo, ale těch tady je. No. Já se k němu úplně přibližovat nechci, že jo. Tyjo, no. V tom případě plán B. Jo. Dobrý je to, dobrý, ujel jsem mu. Tyjo, dívejte se, kolik jich tady je. No, jak jsem říkal, není to vůbec jednoduchý. Je to hardcore. Není to hardcore jen tak pro nic za nic. A co jako všechny ovce tady vymřely, nebo jak to mám chápat? Tak, takhle tak když to objedu. Takhle když to objedu z téhle strany. Tohle je ale fakt hon na ovci. Jo, v klidu. Ze všech stran na mě útočte. No nic, budu to muset risknout a prostě jít na souš. Ovce, hele. No, ale teda... Ty jsou tady u těchto šiváků. Tak. Já potřebuji jenom takhle, tak děkuji, tohle si vezmu. Tak. Ty kráso, mám jeden život. Uf. Tak to bylo těsný teda. No nic, tak já asi teďka tady strávím chviličku na moři, protože mám poslední život. A tady fakt v tomhle světě to po mně jde teda, jdou prostě všichni a já budu muset být fakt jako opatrný, no. Protože teďka nemám ani vlastně, ani jedno maso ohřátý, abych se doplnil. Ale tady, když si takhle tak stoupnu. Tak. Teoreticky bych si tady mohl postavit takovou úplně jakoby mini chýšku, fakt jako takhle. Tak. No, udělám to. Ať furt vidím. A já si udělám hnedka tady pec.
tu si radši tady zakopu. Tohle teďka nepotřebuju úplně. Tak. A začnu si ohřívat samozřejmě jídlo, no. Protože nic jiného mi nezbývá, než se doplnit. Tak. Super. Doplňuje se mi teda zdraví. To jsem přežil nějak. Udělám si zároveň i tu postel, ať už na to nemusím myslet. Teda. Ty tady křičíš. Tož ten je tady někde. Ten je tady někde hnedka u toho, u pobřeží. Má na mě chuť. Slyším, jak mu kručí v břiše. Tak, už poslední maso jenom. Já tam hnedka hodím tohle. Zase se dojím. Tak. Tak. Každopádně tady asi teda počkám. Protože to úplně nevidím. Že se budu moct vyspat. Jo. Přesně jak jsem si myslel. No nic, vypálím si tady hnedka všechno, co půjde. Co nejvíc toho jídla. A uvidíme, co dál. Budu muset sehnat nějaký další suroviny, klidně i nějaký to místečko na naše zabydlení. I když úplně nevím, jak moc chci strávit času stavěním. Určitě, kdybyste chtěli, tak mi napište, co byste viděli spíš. Ale určitě bych to směřoval na ten náš cíl toho porazit toho draka. Bez jediné smrti. Samozřejmě tahle série pojede, dokud toho draka opravdu neporazím, takže může to být 10 dílů, může to být 100 dílů. Chci si dát takovou výzvu právě a uvidíme, jak to půjde, no. Tak, ještě si zkusím vypálit tady to železo. Hele, já tady mám ještě tohle maso, tak já to pak vyměním. Tak, teď si můžu udělat 2 lopaty. Nebo tady motiku. Tak já asi prvně s ním tady to kuřecí, jdeme tomu. Tohle si hodím sem. Tohle si nechám takto a za chvilku nám stejně vyjde sluníčko. Tak, co tady máme teda? Co bych mohl si hnedka tady udělat něco, co by nám pomohlo? Já bych se chtěl podívat tady na ty váčky nebo na ty baťušky, jak tady někde jsou. Pokud se samozřejmě nepletu. Takže mám pocit. Ale na to budu muset asi budu muset mít i něco jiného v tom případě, když tady nevidím. No, nevadí, když tak potom. Tak. Je. Tyjo, nevyšlo mi to o kousek, nevadí. Kdybych dával pozor, tak bych tam mohl dát nějaký to dřevo, to nevadí. Tak. Tebe si beru sebou, podívám se, jak tady vypadá. Hele, tady je zombák hnedka. Pan vodník. Darec. Tak. No, ale jak to tak vidím, tak toho jídla budu muset mít fakt požehnaně, tyjo. Tak. No jo, a my jdem teda hledat. Popravdě asi se mi líbí tady tímhle směrem se vydat. Tak.
Dějte, tam je nějaká zmrzlá krajina, to jsem ještě neviděl snad. Tak, máme tady příjemnou hudbu. Ale tady je uhlí, takže to si hnedka vezmu tady po cestě. Tady po cestě si to naberu. Uhlí není nikdy dost. Tak, to bych měl. Ještě kdyby tady bylo něco, třeba nějaký to železo, to by bylo super, ale teda. A možná si tady aj skočím trošičku takhle sem. Tak. A tady to prase ještě si vemu. Tak. Poslední prasátko, pojď sem. Tak. To jsou nějaký koně, koukám. Tady je zase uhlí, to si určitě taky vezmu. To taky určitě bude potřeba. Tak, uhlíčko, super. No. Ale teda to železo by se mi fakt hodilo. Super, tady toho je fakt spousta, tyjo. To jsem rád, že nemusím ani jakoby zatím do nějakého dolu. Protože tady na povrchu se to dělá rozhodně líp. Všem z toho důvodu, že toho nebezpečí tady není tolik. A škaredý počasí. Prší, tyjo. No a mě zajímá tamhle to. Já se tam hnedka půjdu podívat. Tady po cestě vezmu další krávy. Tak, jedna. Druhá, super. Třetí a je to. Co tady byla? Tady. Super, tak. Pojď sem ty. Tak. Tady to musím vyskákat na vrch. Tady je asi nějaká možná cestička do nějaký ty průrvy. Heleme se, tady už se blížím. Hele, tady je nějaká ta jeskyně, já tak jako lehce nahlídnu. A železo, super. Hele, tady je zomboid hnedka, pojď sem. Hotovo, druhý. Jo, ty mi teda dáváš, ale. Tak, hotovo. Tyjo, ten mi dal pořádně. Já se dojím, protože ať se doregeneruju ty životy, abych chtěl mít tu vždycky plný životy, ať se mi náhodou nestane něco nemilýho. Super. Tady se podívám ještě dozadu. Tady je uhlí, to samozřejmě si taky vezmu. No. Dobře. Právě mi rupnul krumpáč. Tady si hnedka udělám novej. Tak. Dotěžím tady ten zbytek, tak. No a tady nic už nevede dál. Dobře. Teď se vrátím zpátky. Ještě tady vezmu tenhle železo. No, každopádně, v příštím díle bych se chtěl teda podívat tady do téhle jeskyně trošku hlouběji, pořádně to tam projít, začít těžit materiály, ať už železo, zlato, tak třeba i diamanty, uvidíme, jak se mi zadaří. A třeba bych si tady i postavil nějaký ten základní domeček, ve kterým bych teoreticky i tady mohl zůstat. Tady se mi docela líbí se mi, že tam je vzadu nějaká ta ledová krajina.
tady mám určitě, tady je někde lesík, když tak si to můžu vysázet. Tady ty stromy, mně se líbí tady tyhle ty sakury, takže bych to klidně zůstal tady. Kdybyste měli něco na mě, tak mi můžete napsat, můžete mě podpořit lajkem, sdílením a samozřejmě odběrem. A dobře, mějte se hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.